Doufám, že máte připravený svůj pravidelný šálek vynikající dominikánské kávy, protože si jdeme rekapitulovat ten včerejší 23. díl, kde jsme hráli o... To se nechám na později. Přeju vám krásnou středu, jak už jsem říkal, máme tady další rekapitulaci, tentokrát už 23. díl a již vidím světlo na konci tunelu. Doufám, že tam nebude žádný tajemný twistík, že by tam ještě třeba najednou přibylo dalších 5 lidí navíc. Ale vzhledem k tomu, že už jsou všichni doma, tak si myslím, že to je málo pravděpodobná varianta, že ta věc by Turky určitě nenapadla. Přátelé, na začátku toho 23. dílu se tam všichni plácají po ramenou, no počkej moment, všichni ne, všichni plácají Xény po ramenou, že to tam tak skvěle zandala, toho Tomáše prostě porazila, fakt je skvělá, každý tam přihodí, že nějaký superlativ, fakt jsem ti věřila, byla si vynikající, ne, seš fakt skvělá, porazila si nejvíc nejdrsnějšího a největšího spoluhráče, kterýho jsme tady měli, jo, jsi fakt výborná, ano, no, takhle, většinou to padá od děvčat, klukům úplně moc jako do zpěvu a do plácání za teko není. Tam jenom pár záběrů, že jo, na Braňa a na Vláďu a ty vlastně toho jako moc neříkají. Vláďovi to je vlastně líto, to nám říká teda potom později, že jo, jemu vlastně jako líto, že ten Tomáš jako vlastně odešel, on ho měl rád, víš, on ho jako fakt měl rád. Je to hodný kluk, skvělý hráč, výborně to jako hrál, jo, a jen prostě, no, jako musel ho jako napsat, no, víš, jak, ale jako skvělý hráč, jako, fakt ho měl rád, fakt jako spolu půjdou na pivo, až celá tahle hra skončí a všichni uvidí, co na sebe nakydali za těch 23 dílů. No a svoji trošku do mlína přidává taky odborník na mezilidské vztahy, Braňo, který vlastně nechápe, jak se ten Tomáš vůbec mohl dostat takhle daleko. Absolutně tomu nerozumí. Tento prostě hrál celý tak vokatě a prostě byl nekonzistentní. No, alibista jeden, neupřímnej. A Braňo to pak uzavírá jednou velikánskou pravdou sám o sobě, že Braňo je od začátku konzistentní. Braňo, jo. To má pravdu. Obzvlášť třeba ve výhrách. Xenie se nám svěřuje taky s tím, že je teďkon chudák celá úplně strašně zmatená, vůbec neví vlastně jako teďko komu věřit. No naštěstí přispěchali dívky, čili z Niky, tačili se jí velice hluboce, pomalu až i s úklonou omlouvá, že jí musela napsat. Hned jí samozřejmě vysvětluje, proč to musela udělat. Jednak jí to teda řekla dopředu, že jo, tej Xenii, že jí napíše. Ale víte co? On jí k tomu donutil ten vošklivý Vláďa. Ten vošklivý Vláďa tu čili prostě zmanipuloval a ta to prostě musela udělat. Musela tam tu Xenii napsat a ona nechtěla. No, jediná dvojka, který Xenie tak nějak jako věří, tak je teda Domča a Niky, jde víš jak. Niky, to už je půlka čikoli, no a to už jenom malinký kousek k čili. Jako musím říct, že ať už je to jak chce, tak tu Xenii se tam ta Niky s čili víceméně velice dobře zpracovali. Vždycky jí říkali pravdu, že jo, shodli se na to, my jsme ti vždycky tu pravdu řekli. Xenie říká, já vím, vždycky jste mi říkali pravdu, ano, je to tak. Já vám prostě jako věřím, jako jo, no, rozumím, jako jste jediný vlastně, kdo mi tady tu pravdu říkal. Tak jestli ona už Xenie vlastně teď je taky, že jo, v té čikole, v té alianci, aniž by to tak nějak jako věděla. No tak jsem zase prostě zmatený, viď. Xenie je taková jediná, zrovna jsme se o tom bavili s kamarády, je zrovna taková jediná asi, kterou úplně jako neumíme zařadit do žádného šuplíku, v který té alianci jako přesně je, že jo. Mám to spíš vypadá, že Xenie není v žádné alianci, je to takový ten freelancer, takový ten volnonožec, víš, jak prostě přeskočí jenom tam, kde je jako potřeba. Teďko bylo naposled potřeba, aby vyrazila Tomáše, tak přeskočila, vyrazila Tomáše, je zpátky a zase nepatří do žádné aliance. Těžko prostě říct, že takový volný hlas ve vzduchu, volný hlas ve vzduchu. Tak prosím vás, pojďme si to shrnout, jo, ten začátek. Řekněme si naprosto jasnou věc. Vláďa je numero uno na meníčku k vyhazovu, nečekaně. A je třeba, aby jedna z holek vyhrála při následující hře individuální imunitu. To je prostě cíl.
dva cíle. Teda. Takže první cíl, jedna holka musí vyhrát imunitu, jakákoliv, prostě nějaká, že jo, tam z toho jejich kroužku, no a druhý cíl, musí se prostě podařit vyhodit Váďu. Uvidíme, jak se to děvčatům podaří. Johy se nám o chvilku později svěřila se svým životním příběhem, to, jaký vnímá okolí, jaký vnímala okolí, když byla malá, větší, jak si z ní dělali prdel, že je lesba a že je tak trochu chlapice, jako by je, ale vlastně jako proč ne, lesby to tak prostě jako mají. Stejně jako my buzny máme to, že občas prostě nějaký ten kluk je krapítek z ženštily. Doufám, že to není můj případ teda. Ne, není. Taky se nám svěřuje o svých snech, co by ráda v budoucnosti dělala, myslím s Klárkou, jestli si to pamatuju dobře, jmenuji její přítelkyně. A taky vlastně mluví o tom, jaký ten ostrov změnil. Tady bych rád jako přihodil svoji trošku do mlýna, je to tak, ten ostrov vás prostě změní, čím díl tam jste, tím víc to vlastně jako strašně cítíte. Je to asi daný tím, že prostě měsíc, tady teda dobře, tady asi 60 let, ale my jsme byli měsíc jako v izolaci vlastně s pár lidma a vlastně nemáte, že jo, ty telefony, nemáte televize, rádia, nic, vlastně musíte se zabavit buď to sami se sebou nebo něčím, co se na tom ostrově děje. A tak prostě přijdete jako na jiný myšlenky, že jo, teďkonce samozřejmě, ať chcete nebo ne, prostě prohrabujete v tom svým já a co děláte a co už dělat nikdy nebudete. Je takový to, když vás táta vždycky jako malýho mlátil a nebo vám máma něco zakazovala, tak vždycky tohle z toho, až budu dospělej, tak tohle dělat nebudu. A stejně to pak děláte, ale to je jedno. Tak i třeba mně se tohle z toho stalo, taky jsem si prošel nějakou asi změnou, proměnou, ať už nějakou vnitřní osobnostní, tak možná i profesionální. A vlastně jsem za to rád, i když jsem prostě neutrhnul tu výhru, neuhrál jsem prostě tam ty dva míče, nebo kolik jsme to tehdy hráli, tak jakoby vlastně ten životní zážitek, zkušenost, něco, co vám to prostě jako dá, tak je k nezaplacení. A tohle není reklama na Mastercard. Pojďme zpátky ke hře. Braňo a Domča se nám společně ukryli v džungli. Ale nebojte se, ani tady Braňo nezaskóroval. Akorát si tady vyříkávají, jak to vlastně teda jako v té alianci teď mají, že jo? Konečně si to jako odevřeli víceméně dost napřímo, že vždycky to bylo takový, že ta Domča jim to říkala a jim to naznačovala a nevím, ještě jim to třeba posílala telegramem a přes holuby a oni to prostě nechápali. Tak tady jsme konečně těli do živýho, když se jako ty dva vyříkali mezi sebou, kdo koho zradil, kdo se cítí prostě podvedený, proč se vlastně tohle celý jakoby tak nějak krapítek jako pomrvilo a co prostě budou dělat dál. Docela zajímavá část, koukněte se na ní, no prostě tyhle ty dva se tam vyříkali a vypadá to, že jakoby jejich aliance je teď trošku malinko jako víc narovnaná. Je to jako v lepší kondici, než to bylo ještě, když tam byl ten Tomáš, jo. Tak snad k sobě ještě někoho přibalí, protože dva jsou málo. Pak tady máme ještě takový rozhovor krátkej s Vláďou. Vláďa teďko se transformuje z podoby neohroženého alfa samce se skrytou imunitou, s individuální imunitou a s hlasem navíc na kmenovej radě na hodné štěňátečko, které bude velice poslušné, milé, usměvavé, pozitivní, nebude na děvčata tlačit a naopak si od děvčat vyslechne, koho by rádi děvčata vyhodili na další kmenové radě. Je taková zajímavá taktika, víc, z toho neohrožního alfa samce, prostě do toho drobného štěňátka, kocourečka, ňunízka, jak prostě bude říkat, děvčátka, řekněte mi teda, koho byste chtěli vyhodit. Pochybuju, že mu holky řeknou, Vláďo, seš na pořadu dne. Myslím, že holky to zahrajou určitě nějak jinak, ale bude zajímavý teda samozřejmě tyhle hry a tuhle kličkovanou sledovat. Hráli jsme kličkovanou, vždyť to znáš. Kamaráde, já jsem vyhrával. No a kdyby z týhle kličkovaný Vláďa vyšel jako vítěz a nebyl napsaný na další kmenové radě, tak by ho velice, velice potěšilo, kdyby se uvažovalo o vyhození Ksenie, Domči a nebo Braňa. Jo a počkej. Když by náhodou padl ten Braňo, kdyby šel domů, tak je Vláďa co? Tak je Vláďa poslední samec na ostrově. Ček. Vlastně by mě docela zajímalo, co všechno na tom checklistu ten Vláďa ještě má. A kolik věcí už si odchecknul, jakože to už se mu splnilo a kolik věcí tam ještě jako má k tomu, aby si je splnil.
Nevíte to nikdo náhodou, když tak, kdyby ho hoďte to do komentáře. Kdyby se na to koukal Vláďa, vím, že se na to Vláďa kouká. Děkuju, jsem rád, že sdílel moji takovou sympatickou, zábavnou část z minulého dílu na svém profilu. Tak Vláďo, kdyby jsi se díval i tentokrát, napiš nám do komentáře svůj checklist. Napiš nám checklist, co jsi si odčekoval do 23. dílu a co ještě ne. Co ještě ti chybí si splnit? Víc neprozrazuj, víc nás nezajímá, nemám rád spoilery, víc si jako počkáme v televizi, až to tam budou dávat. No a dočkali jsme se, prosím vás pěkně, ne teda hry o individuální imunitu, ale dočkali jsme se hry o obrovskou, gigantickou, fantastickou, skvělou, jedinečnou, úžasnou, perfektní a neočekávanou odměnu. Ježíš, to jsem docela dobrý, jsem to takhle jako vysypal z rukávu, co? No, tahle ta gigantická odměna se prostě nevešla po ten Ondřejův poklop, na rozdíl teda od mýho krásného, chutného a vynikajícího mrkvovýho dortíku. Ale ten si dám až potom, protože nemůžu jíst, že jo? Nemůžu to jíst, protože bych potom nemohl hezky mluvit. Takže prosím vás, tahle ta obrovská, gigantická odměna se nevešla po ten Ondřejův poklop a vešel jsem tam pouze, že jo, logo asi jediného partnera. Nevšiml jsem si vlastně dalšího jiného partnera, kromě Dáme Market a kromě, to byly ty čaje nějaký, že jo, pamatujete si to. Takže asi jsem akorát jako dva partneři, což je vlastně, to je jako úspěch, vidí vlastně. Takováhle show jako kráva a vlastně do toho nikdo nechce jít. No nevadí. Takže prosím vás, tuhle tu hru odměnu znovu nehrajeme individuálně. Zklamu vás, nehráli jsme ji, hráli jsme ji na týmy. Nečekaně zase jsme ji hráli na týmy. Takhle, vlastně to zkrátím. Na začátku byla soutěž o to, kdo bude kapitán, nebo jakoby o tři místa kapitánu. Jo? Ano, aby to nebylo tak jednoduché. Taky to trvalo 40 minut, ne hodinu. Takže vlastně nejdřív jsme potřebovali najít ty kapitány tři, takže všichni tam jako házeli míčky a disky do košíčku, nečekaně, házečky. No a vyhráli to Chili, Vláďa a Johy, takže to byli tři kapitáni. Tak jsem si říkal, aha, tak tři kapitáni, protože jsem úplně bedlivě prostě neposlouchal, že jo, toho Ondřeje, když vysvětloval ty naprosto jednoduchý, jasný pravidla. Tak jsem si říkal, aha, takže tři kapitáni, takže teď končilo jejich devět, takže se rozdělí do tří týmů a nějak budou hrát prostě proti sobě na těch dvou houpačkách, třeba jeden bude záškodník a dva budou hrát třeba. No a takže vlastně ne, ty tři, kteří vyhráli, že jo, tu mini soutěž, tak se utkali znovu mezi sebou, aby z nich vznešel ten jeden jediný vítěz, který teda byl tím kapitánem, vybral si tým, kde bylo víc lidí, to znamená pět, a ještě vlastně teda vybral toho druhého kapitána, který si vybral ty čtyři lidi, kteří tam zůstali. Jestli se vám to zdá jako složitý, krkolomný, není to tak, prosím vás, jo, není to tak, co vám mám k tomu povedat, nalejte si čistýho mlíka, to je prostě Survivor, je to easy, jo, nevím, co na to nechápete. Já se to musel třeba pustit třikrát, tu část, abych vlastně pochopil, co se tam stalo. No, takže když jsme teda měli takhle ten tým, že jo, měli jsme ten tým Vláďův, pět lidí, Braňův tým, čtyři lidi, tak jsme se mohli pustit do hry. Hra to byla velice hezká, vlastně mě bavila, říkal jsem si, proč takovýhle hry prostě sakra nebyly do doby, než přišlo sloučení. Tyhle ty hry by to skvěle oživily, ty všechny opičí dráhy těch 23, pardon, teď teda, takže 22 opičích drah s házením na konci, prostě by to oživily, bylo by to něco jiného a bylo by to fajnový. OK, tak prostě máme znovu další týmovou hru prostě tady, no, nevadí, když máme hrát Indy-Windy. Jediná věc, která mi přišla zvláštní, tak jestli jste si všimli, tak u těch kolíků byly stejně barevné ty díry. To znamená, že modrý kolík byl v modré díře, červený v červený díře. A ze kterých to teda jako brali. A šlo teda vlastně o to, zapíchat na druhou stranu. A to jsem si říkal, aha, tak to je teda jedno, kam ho píchnou. Prostě ho někam píchnou a je úplně jedno, jaká barva to teda asi bude. To mi přišlo možná malinko zvláštní, že ta hra, myslím si, já nevím to, že jo, nebyl jsem v produkci, nejsem Turek, ale prostě jsem si říkal, OK, tak modrý kolík do modrý díry, červený kolík do červený díry. Ale evidentně to bylo jedno a prostě šlo o to tam namrskat a napíchat to na druhou stranu a naschle. Tak co už, no, tak hráli jsme to na 7 bodů, víc, zase trošku chvilku trvalo. Nakonec vyhrál tým Braňův, to znamená, že Braňo a jeho girls,
když to nikdy nešlo hezky vyslovit. Prostě Braňo a jeho holky vyráží na tenhle ten úžasný zájezd, a ještě jsem vám neříkal, co to bylo, že jo, všechno. To prosím vás byla výjížďka Chevroletem, doufám, že to byl Chevrolet, to auto takový velký černý, nevím, ta značka mi přišla taková Chevroletová. No a vyráželi teda tímhle s tím luxusním vozem do soukromí vily, kde je čekali masáže, aromaterapie, obrovská véča, že jo, nějaký 19-chodový menu, kde teda vlastně to nejvíc lákavý, když si jdete prostě udělat, že jo, reklamu do televize, jsou kuřecí řízky se salátem. To vlastně bylo asi to nejvíc nejhezčí, ale jasně, že jo, tak pro ně, pro ty lidi, kteří jsou prostě na ostrově, i kdyby tam dávali, nevím, slaný tečinky se sejrem, který jste si mohli namočit do bílého nízkotučního jogurtu, tak si řeknete, ježiš, to je super vynikající. Takže vlastně jako skvělý. Ale z pohledu toho, že si tam jdeš udělat reklamu a hvízneš tam prostě míchané saláty, zmrzlinu, jo, ok, krevetový koktejl, dobře, tak krevetový koktejl a řízky se salátem, případně špagety. Ježiš, pardon, lingvine. Omlouvám se. No tak to je prostě takový jakože funny moment, ale tak dobře. No takže tam měli tuhle tu obrovskou jakože věc a ještě tam bylo překvápko. Takže tohle to všechno si užije Braňo a jeho děvčata. Gratulujeme Braňo, že ho zase zářil, protože sice to sám Krapitek jako posral, úplně nezasunul jako první, doufám, že jste si taky všimli těch komentářů Ondřejovo, který vlastně byli v daný moment docela dost zábavný. Na TikToku už jede spoustu zábavných videí na toto téma, takže doporučuji pohledat. A teď teda mezi námi chlapci a děvčaty, pojďme si nalít čistýho mlíka. Nepřišlo vám něco trošku divný? Když jsme dohráli tu hru, tak tam byl třeba asi 3minutový sestřih toho, jak všichni skákají oblečení do bazénu, masáže, aromaterapie, nahý Braňo na lůžku pod rukama černošky. A najednou jedeme autem a já jsem si říkal, dobře, tak to byl rychlej sestřih toho, že jak to měli v té vile, asi si to užili, paráda, dobrý. Jsem zvědavý, co budou dávat z té televizi další hodinu. No a my jedeme tím autem a najednou vcházíme do té vily a jsme před tím bazénem, kam před chvilkou skákali v oblečení. A ty černošky tam pořád čekají u těch lůžek, aby je namasírovali. Tady se měl trošku malinko jako deja vu. No, spíš to vypadá, že deja nevěděl v Turecku a nastříhal to pěkně na hovno. Takže prostě spoiler uprostřed pořadu, jako blázen, že prostě už jsme věděli, co se stane, že jo, ráno, odpoledne, večer. No a pak jsme to teda s nima šli projít pěkně kousek po kousku ještě jednou. Napadla mě jenom jediná varianta, že tohle, co tam zůstalo, tak možná byl střih někam do reklamy, jakože na upoutávku, což je ale vlastně taky blbost, protože potom bychom věděli, kdo vyhraje. Takže asi nějaký twistík, tak to je to Survivor, tak co už. Prosím vás, teď tady koukám do svého scénáře, naprosto jasně to přiznám, protože to nebudu rozhodně přetáčet. Ten tým nebyl Braňův. Velice se omlouvám, já jsem tady takom Braňovi přihodil prostě vítězství, který si vůbec nezaslouží. Ale ten tým byl Domči. Takže všechno, co jsem řekl, jakože to je Braňův tým, tak to smažte a představte si místo Braňa Domču. Prostě takovýho Braňa s dredama až po zadek. V jednodílních plavkách si můžete představit. Hrozná představa. Takže prosím vás, říkám to hlavně proto, protože následujících 895 457 minut jsme si užívali samozřejmě s Domčou a jejím výherním týmem, kde teda byl ten Braňo, tak v té vile, že jo, tam ty masáže, že teď objevujeme ty pokoje, teď ty sprchy, že jo, teď tam všichni nahý, všichni v tom župánku, jen tak jako ledabile. No a na druhou stranu oproti tomu tam problikne taky, že jo, párkrát ta náladička, že jo, z toho ostrova, kde je ten Vláďův tým, který vlastně nevyhrál, dokonce tam ukáplo prý i pár slzdiček, podle toho teda, co říkali soutěžící, že vlastně jim to přišlo takový vlastně jako smutný celý a jako bylo jim to líto, vypadá to, že vlastně to mohla být docela pěkná výhra, no. Ale hele, zase až přijedou Domča a její vítězný tým, tak si poslechnou, že budu si o tom vyprávět, co všechno zažili, co viděli, co snědli, co všechno dělali a budu se o tom takhle vyprávět, prostě to bude krásný. No a holky tady o chvilku později vlastně přichází s teorií, normálně objevili normálně věc nečekanou. A to, že vlastně ty odměny,
jsou vlastně jako takový nástroj k tomu, jak ty lidi vlastně jako oddělit, že jo, v tom týmu. Jednak ty třeba najezený, nenajezený, šťastný a smutný. Jo, že vlastně to má asi vytvářet ty jako třeba i ty konflikty nějaký, víš, nebo zadělávat tam na ty konflikty, že vlastně jo, tak ty jsi se prostě včera nažrala, vyspala jsi se v bílých peřinách, já tady chrápala na písku a žrala jsem suchou rejži, super, ale jsme pořád nejvíc nejlepší kamarádky. Tak já tleskám holkám, holky, 15-minutový potlesk pro vás, protože jasně, no, je to vždycky jako o tom dát někomu výhodu. Hele, ale Johina to kápla, oni sice budou najezení, ale ty hry jim vlastně jako teď moc nepůjdou. Protože ti, co teď najezení nejsou, Veronika, Johy, Vláďa, spol, tak o to víc se budou rvát příště, aby tu odměnu utrhli oni. Ví, že vlastně se jako budou snažit o něco víc. Tak jsem schválně zvědavý, jak moc se budou snažit a jestli se bude snažit právě speciálně nějaká holka, aby místo, nevím, vaření kukuřice s KFCčkem dostala individuální imunitu a tak splnila ten jejich domluvený plán, o kterém se bavili na začátku dílu. Ve vile se nám mezi tím rozsvítila červená světla, všichni vyběhli jen tak ledabile v župáncích na zahradu a začali jsme hodovat. Byla tam připravená ta nádherná královská večeře s kuřecími řízky. Braňo byl určitě v 17. nebi, protože ten o řízkách mluví snad už od druhého dílu. No a pak se přesouváme po té večeři dovnitř, kde se ta party rozjíždí ještě víc. Bože, na prázdném konferenčním stolku. Na prázdném konferenčním stolku, možná tam byly teda nějaká skromná mistička s boříškama, ležel mikrofon a to bylo špatně. To bylo špatně. Všichni tam v těch županech, já jsem pořád jenom čekal, kdy komu co náhodou vykoukne a naštěstí nikomu nic nevykouklo. Ale pustili jsme se, prosím vás, pěkně do karaoke. Takže jsme zjistili, že Braňovi kromě házení nejde ani zpěv. Taky jsme zjistili, že čili v žádném případě nezní jako nedvědi a to ani po dvou sklenkách červeného. Ale víš jak, byla prdel a o to šlo. A najednou prosím vás někdo klepe na dveře, tak jsem si říkal, oh shit. Oh shit, přijdou striptérky nebo nějaký dominikánský tanečníci, tanečnice a prostě úplně zboří ten barák v základech, kdepa. Stál tam Černoušek a donese teda ještě dvě papírové tašky, Braň úplně unešený, že tohle nikdy neviděl, odvařený, pane bože, v životě jsem neviděl papírovou tašku plnou jídla a z toho vyndávají nenápadně takhle ty připravený mísy, viď? Aby tam nahoru nezaznělo cizí logo. Takhle ty připravený mísy, v tom ty lentilky nebo nějaký sladkosti. A samozřejmě chlast, což ještě tak jako podpořilo víc tu náladu. No a rozjeli jsme úplně ty nejlepší pecky, které u nás máme v jukeboxu. Dokonce teda si mají i v Turecku, protože když tam střihli, tak je vám asi jako musí mít. No nicméně, to abyste mohli zpívat non-stop a u toho skákat po obýváku, prostě občas nějakou tu lahvinku potřebujete. Produkce to dobře věděla, zařídila a my si zatím užíváme 4 lehce připitý dospěláky, který prostě hopsají non-stop. Tohle zpívání, aby jsme tak trošku vyplnili tu vysílací dobu, nám zkrášlilo zhruba tak 5473 záběrů, nočních záběrů na vilu, aby jsme si dokázali přesně představit to okolí, jak je to tam nádherný. Miluju noční výhledy, jsou skvělý, vždycky si můžete představovat vlastně, co chcete. Noční výhledy jsou vlastně to nejvíc nejkrásnější. No a jestli ta čtyřka neumřela, tak tam non-stop zpívá doteď. Mám chuť serva. 5473 záběrů na noční vilu vystřídalo 50 záběrů nekončícího dominikánského úplňku a taky malá ochutnávka soutěže o individuální imunitu. Ale o tom si povíme společně až v sobotu. A já už tady jdu konečně zlabat moji největší, nejúžasnější, gigantickou, skvělou, parádní, jedinečnou, lahodnou mrkvovou odměnu. Tak v sobotu. Čau.